Teď zkusím trošku k té technologii toho mimořádného řádného. Máme 16.33, je, jenom abyste věděli, zhruba půl hodiny do interpelací, takže pojedeme v tomto zasedání dále, vypořádáme ty interpelace, aby jsme nemuseli přepínat sem a tam, a pak bychom se vrátili pravděpodobně do toho mimořádného. Takže jedeme dalším bodem. Tak, program jsme si schválili, dále tedy pokračujeme bodem číslo 2, to jsou připomínky k zápisu. Předešlého zasedání ověřovatele zatím ověřili zápis 21. zastupitelstva, protože 22. není ukončeno a 23. je toto. Ověřený zápis byl vyvěšen na webových stránkách. K tomuto zápisu se mohly vznést připomínky při zahájení 22. Dnes nelze vznést připomínky 22., neboť zasedání ještě nebylo dokončeno, zápis tedy není zpracován, není k dispozici a bude se tedy řešit následně. Připomínky k 22. i k 23. tedy pravděpodobně budeme řešit společně až v tom 24. následném. Dalším bodem je bod 3. Volby skrutátorů, návrhového výboru a ověřovatelů. Vidím technickou, žádnou nevidím, děkuji. Ověřovatelů usnesení 23. zasedání zastupitelstva, k tomuto bodu budeme přijímat jedno usnesení, o kterém budeme hlasovat po bodech. O usnesení jako celku již hlasovat nebudeme. Nyní tedy odsouhlasíme návrh na skrutátorky dnešního jednání, které budou sčítat hlasy v případě, pokud by selhalo hlasovací zařízení. Za skrutátorky dnešního jednání navrhuji pracovnice organizačního oddělení kanceláře starosty úřadu městské části Praha 11, a to tradičně paní Naděždu Harnyšovou, paní Janu Smítkovou a paní Jitku Volkovou. Pojďme tedy hlasovat o těchto návrzích. Hlasování číslo 23, pro 36, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 5. Děkuji tímto za zvolení a schválení uvedených skrutátorek. Nyní prosím zástupce jednotlivých politických klubů, aby podali návrhy na členy návrhového výboru. Vidíte, že tam dva členy máme z toho předešlého zastupitelstva mimořádného, takže prosím o návrhy. Tak teď vidím technicky a řádně, upřímně, je to asi teď jedno, tak dáme přednost panu Horákovi a potom Rostě Korba. Já jsem chtěl za klub panu navrhnout Martu Šorfovou, aby to dávalo smysl a nemuselo se to přehazovat. Děkuji. Za to děkuji. Prosím, Rostě Korbel. To samé za klub Jižní město Náš domov, Petra Svočka. Já děkuji, další návrhy nevidím, takže prosím, pojďme hlasovat o těchto návrzích, konkrétně tedy Marta Šorfová a Petr Souček. Pojďme hlasovat. Hlasování číslo 24, pro 36, proti 0, zdrželo se 1, hlasovali 4, návrh byl přijat, za to tedy děkuji a formálně návrhový výbor ve složení Marta Šorfová a Petr Souček zůstává tedy i nadále. Tak, přesouvat se nebudeme a nyní budeme volit ověřovatele. Takže prosím politické kluby, aby navrhli minimálně dva ověřovatele zápisu. Tak vidím Radku Soukupovou, prosím. Radka Soukupová za klub TOP STAN navrhuju pana Jakuba Lepše. Děkuji. Vidím Martina Muzikanta, prosím. Martin Muzikant Piráti, navrhuju pana Kocourka. Děkuji, máme tu dva návrhy, pan Lepš, pan Kocourek, pojďme hlasovat.
Tak já předávám řízení, tak, protože pan starosta má trošku vysklo, takže ověřovatelé hlasování, to jsme teď schválili, 25, hlasování číslo 25 pro 34 proti 1, zdržel se 1, nehlasovalo 5, čili máme schválené ověřovatelé.